Já se potom někoho zeptám, co ty dva příběhy měly společného. Jo, můžeme ještě, ale ne, ještě chvilku, něco jsem zaslechla. Je to. Jo, Mášenko, prosím tě, dívej se, protože v té druhé scénce taky něco bude. Tak hádat. Já taky ne. Jsi ta nejlepší ségra, Běto. Fakt. Nemyslela jsem. Za každou pětku, za každou čtyřku, za každou poznámku byl hrozný mazec doma. On neuměl nic jiného, než že nás byl. Nikdy si s náma nehrál, nikdy nás nevzal do kina, nikdy nám nekoupil žádnou hračku, jenom nás byl. A my jsme jednoho dne od něho utekli s mámou. Odstěhovali jsme se pryč. A představte si, 27 let jsem svýho tátu neviděl. Protože já jsem ho nechtěl navštívit, tady jsme bydleli pod Zeleninou. A já jsem šel kolem našeho domu a říkám si, stavím se za mým tátou. Určitě mě nepozná, tak jsem vyšel do schodu, zazvonil jsem u těch dveří. Víš to sám, že láska bolí, když na tebe myslím, lásku vrať se mi zpátky. Že hledám lásku svou, tak náhle